Naším dalším hostem je Kateřina Janouchová. Děkuju. Kateřina Janouchová už byla jednou mým hostem a těší mě, že přišla i dnes, stejně jako pan Labuda. A tohle je vaše nová knížka Sesterstvo, švédský rodinný thriller. Ano. Pane Labudo, thriller. Budete to říkat, nebo se jenom chystáte? Thriller. Thriller. To ne. Thriller. Thriller. To zní dobře, to zní krásně. No. No. Thriller. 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 No. Ale my už jsme spolu jednou mluvili. Vy jako autorka především samozřejmě jste zajímavá taky tím, že žijete ve Švédsku a píšete o problematice často sexu, manželství, vztahu, ale z toho pohledu dámy žijící ve Švédsku, což je někdy trošku jiný svět, než kterým žijeme my tady. I když jako v tom samotném sexu pak asi už žádný velký rozdíly nejsou. Já myslím, že fakticky nejsou. Já myslím, že je to hodně podobný i v Čechách, jak ve Švédsku a v celém světě. Jak to můžete vědět? Dostávám hodně dopisů a dostávám dopisy z celého světa, takže myslím si, že o tom trošku vím. O těch hormonech taky, o testosteronu a o jiných hormonech fakticky. No tak víte, že ty muži, co ho mají víc, tak jim víc padají vlasy, no. No to se tak říká, ale nejsem o tom úplně přesvědčena. Vy? No, já. Vědecký průzkumy jsou jasný. Taky ne. No, to je jedno, statisticky je to tak, ale to necháme bejt. No, a teďko nová knížka Sesterstvo. Proč sesterstvo? Protože mě zajímá velmi téma žen a na sestry jsem velmi zatížená, jelikož žádnou sestru nemám. Uh-huh. A to mámě a táto vždycky zazlívala, že mě nedali žádnou sestru, dali mi jenom bráchu. Takže o sestrách, sestry mě velmi zajímají a zajímají mě tyhle ženské vztahy. A mám takový iluze o tom, že si jako sestry navzájem, že si navzájem pomáhají a že se mají rádi. No to sestry asi jo, když jsou to dobrý sestry. Já myslím někdy, taky, no. Někdy se sestry nenávidějí. No a to je velmi zajímavý a říkám si, že tyhle ty jako vztahy žen v rodině a sestry, manželky, dcery, všechny ženy vlastně mě zajímají hodně. Prosím vás, u nás je taková představa, že ve Švédsku se žije sexuálně daleko divočeji a rozvolněněji než v Česku. My máme výraz taky švédská trojka. Já myslím si, ne, švédská trojka to znám, ale myslím si fakticky, že tady v Čechách... Myslím si, že tady v Čechách to máte fakticky mnohem víc liberální než ve Švédsku. Ve Švédsku jsou hodně takový moralistický, bych řekla, a hodně zatížený na to, že nevěra se odsuzuje a že tyhle ty mimo manželské vztahy děkuju, že jsou to, odsuzují se a velmi se na to dívají tak jako stroze. Proti Česku? Proti Česku, no. Jo. I když ve Švédsku teda je tahle ta iluze o tom švédském hříchu, který v 60. 70. letech se jako rozlítal po světě, tak to už je jenom takový mýt, bych řekla. To už neexistuje. Dneska Švédi jsou hodně morální, fakticky. Hodně morální. No, nakonec ten klimat na ně zapůsobil nějak tak, ta tma. Že je zmrazil malinko. No, trošku je zmrazil, no. Ta zima, ta tma, jim to nějak všechno takhle, zasněžilo se to všechno. Ta tma by naopak. Myslím, že by měli jít do Čech častěji jako turisty a tady studovat, co se tady děje v Praze například. Morálka tady není moc vysoká, mám takový pocit. Není, my jsme taková Sodoma pro turisty vlastně. No, to je vidět. Ze Švédska. No, jako jak teda to přišla, že tady morálka taková moc není? Jako, no, máte nějakou zkušenost? No to jsem taky mluvila s lidma a vyprávěli mi různé historky a jsou to takový různý... No to jsou historky, víte, my si občas trošku vymýšlíme. No, ale jsou to zkušenosti, no vymýšlíte si hodně, to je pravda, ale myslím, že jsou to. Myslím, že to jsou zkušenosti i v něčem, samozřejmě žádný kouř bez ohně, jak se tomu říká. No,
No ne, tak ale, že vám to vypráví, to se třeba vytahujou a tak, jo. Ne, oni se mi spíš svěřujou, oni to mají potřebu někomu tohle se svěřit s tímhle, protože třeba to nesou takhle stejně jako v srdci a mají možná taky někdy trošku špatné svědomí, takže já mám takovou tu roli, že se mi všichni svěřujou, nevím proč, ale všichni ke mně vždycky přichází, no prosím, jestli chcete něco, prosím, můžete se mně svěřit, klidně. Pan Labuda už kejvá, ale tak po pozadu potom, ale... Jak vy se na to koukáte, jak je teda dneska ta moderní jaksi pozice toho, jak by lidi měli, protože mně se zdá, že se to jaksi rozvolňuje, že jo, třeba některý ty mladší děti a lidi říkají sexovat třeba. Sexovat, no, říkají, no, tak ano, to říkají taky si ve Švédsku. Tak já myslím, že sex se dostává na takovou polohu jako fitness. Fitness to teda pálí víc kalorií, bych řekla. Záleží sice na tom, jak se to dělá. To určitě. Ano. Nevím, jestli máte takové zkušenosti velmi teda takhle divoce se hýbat jako zumba a potom třeba hodinu a ten sex je pak no, velmi... No řekněte, pane Labudo. Thriller. Z toho ještě může být. No, ne, já myslím takhle, že sex je v něčem víc, jako je to transparence kolem toho, víc o tom mluví, je to na internetu, přesně jak jste říkal, porno sem tam, všude je a tak. Ale z druhé strany zase jsou ty lidi v něčem víc osamocený a jsou v tom jako sami. Takže je to takový, je to dvojitý, bych řekla. Hodně se o tom mluví, ale potom zase ty soukromí problémy jsou jako skrývaný víc. Ano, ono se to víc otevřelo, je to větší předmět konverzace a kecání a daleko méně skutkem. Možná. Největší problém fakticky Švédů je, že mají sexu míň, než si přejou. A možná to tady taky v Čechách, to jsem takovou statistiku jsem neviděla, ale ten největší problém je vždycky, že toho sexu mají moc málo. Nikdo si nestěžuje, že od toho sexu má moc, jako, no, že ho má víc třeba nemá než... sílu si stěžovat. No, potom už nemá čas. Ne, ale vždycky, když dělají statistiky, tak vždycky si jako stěžují na to, že toho sexu mají, že by chtěli mít víc a že by chtěli mít víc partnerů a že by chtěli mít častěji. No, tak na to třeba víc partnerů. Kvalita. A víc partnerů, jak se na to koukáte vy? Tak vy jste vdaná, že jo? Já myslím, že ať si každý dělá, co chce. Já na tom jako žádný morální názor na to nemám. No, tak dobře. Já myslím, že partnerů je moc málo. Tak, no, když se na to podívám vůbec, tak si myslím, že partnerů je moc málo. Jak je partnerů málo? No, lidi mají moc málo těch partnerů, myslím. No, a potom se nudí a potom si zahýbají a potom píšou na poradnu tyhle ty otázky o tom, co mají dělat a že mají spolu být. To je tohle to fakticky náboženský morální náhled na sex, že to mají se dělat jenom vlastně v manželství, to už tady v Čechách teda možná ne, ale že to se má dělat exkluzivně a tak, ale já myslím, že to je vlastně naše společnost, v který žijem a že to má takový názor. No a čili nevěra se vám zdá jako... Nevěra, já myslím, že každý si to ve svém vztahu musí nějak určit, jak se budou k sobě chovat. Já myslím, že když někdo je velmi proti a druhý mu zahýbá, tak to samozřejmě není tak veselý. No určitě. Co teda? To není určitě veselý, myslím, no ale... Veselý to není, ale někdy je to jako, no, nemůže se tomu vyhnout. Nemůže se tomu vyhnout. No tak vypadáte tak jako v takovém šoku, že se tomu nemůžete vyhnout. No, že vy to říkáte s takovou jednoznačností. Nevím, tak jste nevím, vdaná, co se ne? tak jste vdaná. Jsem vdaná, no, to je pravda, ano. No. Musím se zamyslet. Jste si vzpomínala, jsem si jo? Stalo se tak, že už si jako přesně nepamatuju, jak dobře, a kdy. No. Tak, jo. No, co? Ale chápete nevěru jako věc, která prostě nedá se tomu někdy vyhnout. Já nemluvím jako o sobě, ale mluvím jako tak o lidech ve velkým. Na mě zajímá, jaký vy osobní na to máte pohled. Já manžel se... by přišel doma a řekl, promiň, nedalo se tomu vyhnout. Můžu říct takhle, že ve velmi dlouhém manželství už se všechno stalo a už všechno je, tak bych řekla, no, už to máme jako, no. Čeština mi tady skončila, nevím, jak to mám vyjádřit, ale velmi, velmi dlouhé manželství, to už jako nikdo se ničím tak moc... No dobře, a kdy začíná dlouhé manželství? Začíná asi tak po 15 letech, bych řekla, tak aby to tady všichni věděli, teda po 15 letech je to dlouhé. Letech? Možná i po 10. Možná i po 10, ale v nejhorším po 5 teda. No a
U někoho už po roku, ale no nevím. Po roce, jo. Po roce. Čili tam už se na to musí koukat trošku jako s tím, že už to přece. Trošku se uvolnit. Já bych řekla, tyhle strašně nám stárne vztah, Zuzko, jsem zjistil včera. No, možná tak, ano. Myslím si, nevím. No, ptejte se dál. Co máte radši, když vám dám buchtu, anebo když vám řeknu něco, nad čím se zamyslíte na několik dní? Definitivně, ať se na něčím zamyslím několik dní. Ta buchta, to mi teda může být ukradná. Ženský po 40, to teda, to není zajímavý, ale něco jiného, třeba nějaký salát. Počkejte, jak ženský po 40? Salát je lepší než buchta. A nebo ryba, no maso. Jo, čili buchta, ne, já to máte radši. Já miluju muže, co vaří. To je perfektní a skvělý a je to velmi sexy. Takže prostě, to je sexy? To je tak sexy, když ten muž takhle trošku spocenej uchylku, stojí. Že... No, stojí u ty plotny takhle a takhle dá tam různý takový ty... Solí to a pepří to takhle a všechno to maso takhle masíruje. Takový... A taky já bych vždycky... vám na tohle teda buď zkusil někoho sehnat. A nebo byste přišel domů k nám? Ne, já bych nepřišel. A já teda, jako tak, jak jste to popsala, že ten muž se potí jako vřejmě. Já jsem to ještě neviděl, ale... Ale můžete to zkusit. Můžete, takhle, rada je velmi dobrá. Sundáte si sako a i košili a máte tam možná nějaký takový triko, takže abyste byl polonahej. Já bych nějaký maso, že mám na sobě. Jako... No, to taky, no. No a potom tam jako se takhle ometat a můžu, slibuju vám, že to pak bude jako taková ta erotická novela potom. Jako počkejte, to mi slibujete jako, že až to bude erotická novela než to... pro moji ženu? No, jest tam nějak někdo jiný, to nevím, ale pro vaši ženu. No ne, možná se to líbí jenom vám. Já myslím, že se to líbí hodně ženám. Teď jste si taky trošku mlaskla, protože jste si vybavila to jídlo, ne? Jste si vybavila vás, no, takhle polonahýho, to jídlo, no bylo mi to dobrý. No, čili vám se líbí ten muž tam takhle vaří, energický, spotí se? Energický, ano, energický, takhle dobrý. A vy pak už při tom jídle myslíte na to, jak to bylo erotický, jak on vařil? Jo, no to si to, můžu si to představit. No tak, takovou ženu já jsem ještě nepoznal. To musí přijet taková Češka, která žije ve Švédsku, aby vám dala tyhle inspirace a tyhle tajemné fantazie českých mužů. Ne, ale já vždycky ty kuchaře litoval, jak jsou spocený. Někdy jsem si říkal, proč se tak divně vrtí. Já teď to začínám. Teď to začínám chápat, že to proto tyhle houževnatý muži se potom stanou taky kuchařema, protože oni vlastně umí to takhle, no, to kořenit to a všechno takhle s tím zacházet dobře. A co když muž... Všichni budou mít takový hlad po tomhle. Počkejte, ještě abychom si to vyjasnili, ano, možná ten problém je jinde. A když takhle žehlí, taky vás to bere. Žehlit bych řekla, že to je velmi nemoderní. Já nevím, kdo dneska vůbec žehlí a já no, kdyby, teda náhodou. Já nikdy nežehlila v celém svém životě. Jenom kvůli sexu, jako. To by mohl, definitivně. Spocené, já se. Malinko by se opařil. Já vidím, že ho to inspirovalo. Teďka se bude hýbat takhle celý večer. Tak mě to zajímá. Mě to zajímá, protože říkám, že možná máte nějakou takovou gastrosexuální úchylku. Gastrosexuální. Definitivně mám, protože to je velmi zajímavé a já si myslím takhle, že ta vášeň, kterou ukazujete jako vůči jídlu, tak potom ona se taky nějak projeví i v posteli. No u mě v tom, že usnu, hned jak se najmí. Já vášnivě miluju jídlo. A spánek? No ten přichází jako důsledek toho zatížení organismu potom. No, ale tak tohle je zajímavé, co jste mi řekla, to mě nikdy ale nenapadlo. Ale jídlo a sex přece je velmi jako tak, velmi jde dohromady. Ne. Má to s sebou co společně. Dokonce se říká, že se doporučují nějaké potraviny, které jsou jako víc tak erogenní, erogenní. A třeba jahody. Jahody jsou velmi dobré a maliny, všechny Bože, vlastně červené. Bože, a co jahod, nikdy mě to nenapadlo. Ne, no, ale teďka pokaždý, když budete jíst jahody, tak budete si myslet a bude vás to inspirovat nějak a budete mít tyhle ty myšlenky různé. Ne, to máte pravdu. Takže, jahody a co ještě? Jahody, ještě ústřice samozřejmě. Potom taky červené víno, ale ne moc fakticky, ne moc červeného vína. I po litru. Čokoláda je taky takhle na sex? Čokoláda taky dobrá, no. A naopak, víte, co je třeba
Já vím přesně, co se nemá, ano, to, a nevím, jestli o tom budeme tady. Jo? Hmm? Proč ne? No všechny tyhle ty různý takový česneky, fazole, no nebudeme se o tom luštěniny, jako... No. A to myslíte jako zelí, spíš kvůli vzduchotechnice, zelí, nebo tak? No, myslím kvůli všem různým detailům, nemusíme se do toho jako prohlubovat teďka. Ty detaily jsou jasný, no. Nějaký detaily, definitivně jsou, luštěniny, ne, nemá cenu lítat, jo, ale... Ne, nemá. Druhá věc je chili, dobře, ale jestli je něco, co bylo... Chili je velmi chili. Dobrý, chili. Chili je dobrý, chili jako... Chili je to nejlepší fakticky, velmi, velmi dobrý. A mě to pálí hrozně. Se, no ale to je, si musíte, to je otázka zvyku. V Číně se dokonce chili doporučí na to, aby lidi měli jako větší výkonnost. Počkejte, ale já když si dám třeba chili, tak začnu slze. No, ale to jsou všichni. Češi na chili nejsou zvyklí, protože česká kuchyně je taková, bych řekla, velmi neutrální, velmi dobrá, ale není ostrá tak není, tradičně. No. Takže chili to je jako z jiných... No, ale já si nemůžu představit, jak se na to mám zvykat. Hlavně ne, musíte mít na sobě buď rukavice z nějaký plastu, nebo nesahat na to, protože když na to budete moc sahat, tak pak to je velmi nepříjemný. Ten sex po chili. Jo, ten sex. Jo. Takhle, chili sex, chili. Chili sex, chili opatrně. Chili sex, chili opatrně. Přesně tak. Ne, ale já, když si dám trochu chili, tak začnou mě tý slzy a dostanu vlastně katar. Čili já nevím, jak bych si dlouho musíte asi myslíte měl cvičit, dělat tu kůru. Cvičit s chili. Čili každý den si dá trochu chili, a... malinko se z toho vykakat a další den znovu. Detaily nemusíme... A, no na každý den, postupně. Postupně, jako tolerance vaše bude větší a větší. Větší a větší. Nakonec až přijdu bude... hořlavej jednoho dne, tak to bude úplně nádherný. Tak zjistím, že proti mně je primář, protože mě je 80. A co vás nejvíc baví? Co mě baví je... Ale baví jako opravdu. Tancovat. Tancovat? No. Já? Tancovat. Mám takovou asi krizi v 50. letech, teda v mých pozdních 40. letech, že musím chodím do klubu a tancuju, no. A tam jste jenom ženy? Ne, tam jsou všichni. Je takhle? Ano. Pan manžel taky tančí? Tančí celý noci, ano. To je taky takový zájem, že člověk nechce jako si lehnout spát. Nechce jít spát vůbec. Jako, jak nechce jít spát vůbec? No, chce tancovat celou noc. Prosím vás. To jsem zatím nechytil vůbec, ale... Ale může to přijít. No ne, ale není jako, nikdy pozdě. Jako když jste doma, tak večer se vám chce tančit, nebo přijete z práce a chce se vám tančit celou noc? Ale já jsem spisovatel, já jako z práce nechodím, jo, já pracuju pořád, jsem doma, někde jsem, no ale zajedno, tak možná protože tolik sedím a píšu, tak se mi chce tancovat, no. No ne, ale... Nebo je to taková nějaká, takový vírus, že najednou v 45 vás to popadne a chcete tancovat a pak už tancujete až do smrti. Kateřina Jarouchová.